Este, dona Ellen. Viu? Ah. Ai zatočit? Yes. To bylo nejblbější místo. To jsem rozjel. Ani jsem nezapnul, že jo. Jsem povyskrčil. Jo, já jsem viděl. A jinak dobrý. Ale táta. Tady jsme jednou jeli s Robertem. To bylo namrzný. A to bylo jako, to bylo šílené. Tohle šlo. Okay. Tady se jezdí vlevo. Jo, dobrý. A najednou jsem byl autobusovým nádraží. To bylo v tu, co tam je, Turno, Trutnov, no, prostě jedno tady z těch dvou, jak se mi pletou, tak se tam se sjíždělo, že nějak z toho Hrachova se sjíždělo dolů a fakt nebylo vidět vůbec nic, mlha jak prase a já jsem furt koukal na čáru, jsem podjel čáry a teď to a teď najednou se jako bylo hodně světla a my jsme normálně byli, když jsem přijel na Florence tam mezi autobusy. Trošku to driftuje, co? A už to bude dobrý. Co děláš, kuku pitomá?
Tady tu jsem ještě nejel snad. Nebo jel. Hele, už to leží. Tamhle to ta easy way. Tady tudy jezdíme. No, to je ta letní, ale no. Jezdíme. No. Tak to objedeme tam tudy. Tak už to vezmeme tady.